Tak jeden vývoz, přátelé, není čas ztrácet čas, teď už potřebujeme Big Fish, Brudře, něco k tomu? Jo, přijde, ale já myslím, že děláme nějaký, ale zatím je tady nemáme v sektoru, no, tak je to prostě na hovno. Ale děláme, co můžeme, každopádně nezahálíme, krmíme, vymýšlíme, posunujeme strategii na hranici možností i hranici sektoru a věříme, že to přijde. Prostě uděláme aspoň jednu velkou mambičku. No takhle, abych vám to řekl, přátelé, Marius vymyslel totok. No. Je to prej, prostě jako je to prej na Big Fish. Tak uvidíme, no. No každopádně teďka se nacházíme někde ani ne v půlce našeho sektoru. Majáky odleva od nás už začínají blikat červeně. Takže doufáme, že stihneme vývoz ještě, než se budeme muset vrátit zpátky, no. Když se to rozkoukává od levé strany, má přijít bouřka. Tak nám třeba snad přinese rybičku, co v růžíčku? Jo, jednu, stačí navát jednu, pohne z prostředka s tím 40-kilovým kaprem, my ho tady zdoláme, vyfotíme a jsme největší vítězové. A můžeme domů, že? Jo. Jedem! Jedem!